Děkuji moc za slovo, děkuji za to, že jste přišli. Já jsem se dneska vrátil z cesty, která mimo jiné vedla přes britský Brighton. V městě Brighton se konala konference World Transformed, což je taková ideová konference, která doprovází vždycky sjezdy laboristické strany. A na té konferenci bylo jasné jako jedna věc. Klimatická změna, klimatická politika je jedno z hlavních témat, které dominuje diskuzí veřejnou. A dominovalo i konferenci Labour Party, možná jste zachytili velký balík, kterému se Labour Party zavázala a nazývá to zelenou průmyslovou revolucí, ve které tedy se chce stát, nebo Labour Party to prezentuje, jakože se Británie má stát lídrem v zastavení těch CO2 a podobných emisí na světě. A nemuseli bychom ani tak jako sledovat britskou politiku, konec konců o to, o čem už Matyáš mluvil tady, Extinction Rebellion, Fridays for Future, stávky za klima, minimálně o tenhle rok, ale už i roky předtím, jak se pořádaly klimakempy, tak je jasné, že klimatická změna a vztah k budoucnosti klimatu a přírody je něco, co je top tématem, o kterém je potřeba se diskutovat. A je třeba diskutovat o tom, jak dál v něm, jaké jsou teda alternativy. I vlastně jsem moc rád za to, jak to Matyáš jako tady široce pojmul, protože to vlastně ukazuje jednu věc, kterou jsem si já připravil. Protože naše přednáška má název Marxistická ekologie a pravděpodobně bychom hledali, těžko bychom hledali nějaký druhý méně samozřejmý pojem, jako je marxistická ekologie. Je teda pravda, že v české debatě je spoustu pojmů, které jsou jinak na západě poměrně jasné a u nás úplně jasné nejsou, ale marxistická ekologie je určitě jedno z nejméně intuitivních věcí, které byste mohli najít. Tak předně jako minulý režim, který se k marxismu hlásil, tak přeci jako jeho působení bylo jako devastující pro životní prostředí, že jo, severní Čechy, severní Morava, že všichni to známe. A konec konců protesty, které se na konci 80. let rozvíjely, měly často jako ekologický podtext, že jo, protože se prostě nedalo dýchat. A tak jako, co je marxistická ekologie? Tak to první odpovědí, kterou bych tady na to chtěl dát, je fakt, že minulý režim nebyl socialismus. Minulý režim byl systém založený na velmi privilegovaném postavení vládnoucí byrokratické třídy, která kontrolovala veškeré výrobní prostředky. Mluvit o těch režimech jako o lidových demokraciích je nesmysl a vlastně v tom veřejném diskurzu spojování marxismu s tím minulým režimem slouží akorát k delegitimizaci jakéhokoliv antikapitalistického postoje, který chce překročit ten současný režim. A je to podobné asi jako považovat Čínu za komunistickou zemi, že jo? Čína je ultrakapitalismus jak vyšitý a opět samozřejmě se nabízí, že jo, když mluvíte o marxistické ekologii, tak říkat, ale Čína přeci znečišťuje hrozně moc, tak to dává smysl. Samozřejmě nedává, pokud bychom věřili propagandě minulého režimu a věřili bychom současné komunistické straně, že to jsou socialistické režimy. Takže s určitou mírou ironie lze říct, že lidé, kteří se takhle zaměňují, jsou vlastně největšími stoupenci jako minulého režimu a komunistické Číny, protože věří jejich propagandě, akorát to považují za špatné. Moderní marxismus se s tím vyrovnává tak, že odmítá režimy, které tady vládly do roku 89. A to je jenom jedna část, ale té odpovědi. Ta druhá část té odpovědi je mnohem závažnější a tady je třeba si trochu nalít čistého vína. Je pravda, že marxismus, když pomineme ten, který byl ideologií jako, a vlastně byl takovým jako státním náboženstvím, to nebyl marxismus, to byla taková jako pervertovaná verze, tak ten marxismus, který přežíval jinde na světě a byl v dialogu s občanskou společností a s jinými myšlenkovými a filozofickými proudy, tak dlouho životní prostředí ignoroval, považoval ho za jako druhořadou otázku, která konec konců se vyřeší, protože jednou socialismus přijde a ten vyřeší všechny problémy.
A navíc spousta marxistů považovala, nebo měla takovou jako představu, že Marx uvažoval o technologickém rozvoji a průmyslovém rozvoji jako o jakémsi prometeovském mýtu, kde ta technologie vlastně nakonec pomůže překonat všechny problémy, protože ten vztah člověka v přírodě bude takový, že nakonec tu přírodu úplně ovládne a zbaví se těch kontradikcí, které působí kapitalistická společnost jako společnost založená jako na chaosu ekonomickém. My nějakou verzi tady tohle představy vidíme i vlastně u lidí, kteří jsou třeba odpůrci klimatického hnutí, kteří také říkají vlastně, víte co, vy to moc hrotíte, tak my máme spoustu technologií, tak když je vám horko, tak si kupte klimatizaci a vlastně se přizpůsobujte takhle na individuální úrovni, že jo, koupíte si potom jako balenou vodu, nebo čističku vody svojí a asi největší karikaturou v tomhletom je klimaskeptik Vítězslav Kremlík, který právě jako navrhoval, že tváří v tvář klimatickému chaosu by si každý měl namontovat tu osobní klimatizaci a bude dobře. Soudobý marxismus, když se snaží nějak analyzovat nebo nějak se vztahovat ke klimatické změně, tak by mohl si vzít jako svůj motiv citát z komunistického manifestu, ve kterém Marx s Engelsem kdysi napsali. Moderní buržoázní společnost, která vykouzila tak mnohé výrobní a směnné prostředky, se podobá čaroději, který už není schopný zvládnout podzemní mocnosti, jež sám vyvolal v život. A tenhle ten citát odkazuje právě k čemu jako chaosu, k určité dynamice kapitalismu, které já se ještě vrátím, která vede podle mého názoru přímo ke klimatické a ekologické krizi. A když se podíváme dneska na ty faktory, které ohrožují život lidí na Zemi, tak je to globální oteplování, superbouře, zvyšující se hladiny oceánů, otrávený vzduch, smog, kyselé oceány, úplně mrtvé zóny v nich, naopak zase zóny, které jsou tvořeny jako obrovským množstvím plastů, znečištění pitné vody, její nedostatek, rozšiřování pouští, narušování ozonové vrstvy, chemické znečištění, odlesňování a tak dále, tak dále. By se mohli jako pokračovat. To jsou faktory, které vlastně plní titulní stránky novin. A ten seznam, kromě toho, že bychom mohli rozšiřovat do nekonečna, tak má ještě jednu oporu a to je ta vědecká. V roce 2009 se na Stockholmském institutu rezilience sešlo 28 mezinárodně uznávaných vědců a vypracovali seznam takových limitů, které pokud by lidstvo překročilo, tak by to zásadně ohrožovalo jeho kvalitu života a možná dokonce jako úplné přežití. V roce 2015 pak ti samí vědci udělali update této studie a vyšlo jim, že z těch 9 kritických limitů je 7, které jsou už v té kritické zóně, kdy hrozí jejich překročení. A stejně tak veleznámý klimatický panel OSN nedávno, vlastně včera nebo předevčerem vydal update o vymírání a o okyselování oceánu, jedním jako z důležitým faktorů, který taky zpracovává CO2. To znamená, že napříč vědeckou komunitou tady vidíme krizi, která je přímo spojovaná s tím, jak se člověk vztahuje v kapitalismu k přírodě. To znamená, ten ekonomický systém, který máme dneska, a přímo produkuje tuto krizu, před kterou vědci varují. Když se marxismus zabývá vztahem člověka a přírody, tak říká, že člověk je součástí přírody, žije z ní, nemůže bez ní existovat pro látkovou výměnu ani pro vlastně nějakou hospodářskou svoji činnost. Je to, pro Marxe to bylo něco jako rozšíření vlastně lidského těla ve okolní příroda. A pro zachování života člověka jako je potřeba s tou přírodou vést nějaký dialog. Nemůžete si vlastně něco, na čem jste závislí, úplně zničit. Tato teze o tom, že člověk je samozřejmě součástí přírody a bez ní nemůže být,
jednou se součástí filozofické metody, která se jmenuje historický materialismus. A tou druhou je, že ten vztah člověka a přírody se napříč dějinami měnil. A měnil se na základě toho, jak byla hospodářské společensky organizovaná ta společnost. To znamená, že ten vztah, nebo to, jak člověk přežíval, jak si obstarával potravu, zajišťoval si bezpečí před zimou nebo před horkem, záviselo na socioekonomické formaci, ve které žil. A v tom se opět dostáváme ke specifice tohodle režimu a toho ekonomického režimu. A to je podle Marxe ta specifičnost je podle Marxe v tom, že kapitalismus je systém, který zbavil člověka přímého přístupu k obživě. To znamená, ve velké většině společnosti proběhla ta původní akumulace, lidé byli odděleni od svých nástrojů obživy a stali se z nich co? Z velké většiny lidí se stali námezdně pracující. Lidé, kteří musí prodávat svoji práci, aby mohli přežít. Tak to je původní akumulace. Toto oddělení, v něm se objevila vlastně poprvé trhlina, takzvaná metabolická trhlina, protože jde pořád o tu látkovou výměnu mezi člověkem a přírodou. Takže ten systém se chová trošku jako nemoc, která sežírá organismus, ve kterém sama žije, protože kapitalistický systém, stejně jako jakékoliv jiné systémy, jsou konec konců lidské výtvory a bez lidí by nemohly existovat. Jak už jsem tady říkal, Marx přichází s tou koncepcí metabolické trhliny ve svém díle, velkém díle Kapitál, a v tom Kapitálu se vlastně zabýval velmi specifickou otázkou, a to byla rozvoje zemědělské produkce v tehdejší Anglii. V té době se zabýval jako velmi intenzivně zemědělstvím a spoléhal na práce německého chemika Justuse von Liebiga, který poprvé na analýzách půdy a půdního rozboru přišel s tím, že vlastně extenzivní využívání půdy zbavuje tu půdu základních živin a zemědělci jsou stále více nuceni tam dodávat živiny právě nějakým hnojením, a k čemu se tady tenkrát používal zejména jako guano neboli netopíří trus. A tahle ta specifická trhlina, kterou Marx analyzuje v druhé polovině 19. století na anglické půdě, tak se potom rozšiřuje dál na další oblasti ekonomického rozvoje. A tím, jak se kapitalismus stává globálním a vlastně rozšiřuje se do celého světa, do dalších oblastí výroby. Takže metabolická trhlina je nějaký rozkol metabolismu celého ekologického systému, včetně té jeho lidské části. Tento koncept staví prostě na tom, že tou měrou, jakou je kapitalismus systém založený na logice akumulace, a na tom, že podřizuje uspokojování potřeb své touze po akumulaci kapitálu a neustálém růstu, tak tou měrou se vlastně přetrhávají a ničí mikrosystémy, které udržují ty ekologické jednotlivé oblasti a životní sféry pohromadě. Jsou to miliony různých subsystémů, které jsou takto ničeny, a to prostou logikou, protože kapitalismus nezohledňuje to, co bychom mohli trochu účetně nazvat výdajem a ziskama. Když si to chceme přeložit ještě do nějakého srozumitelného jazyka, tak kapitalismus příliš nepočítá s externalitami. To znamená veškeré to znečištění, právě obrovské vypouštění CO2 a dalších skleníkových plynů vlastně je nezaúčtovatelné, respektive nezaúčtovává se. To znamená, že ten systém žije na dluh a ten, kdo ho splácí, je planeta, respektive zatím trpí. Když se Marx zamýšlel nad tou ekologií a je právě pár částí v Kapitálu, tak říkal, víte, ten nikdo na světě nemůže říct, že vlastní přírodu. My jsme tady jenom jako správci, jako dočasní správci, kteří mají tu přírodu přenechat příštím generacím v nějakém, pokud možno, dobrém a možná lepším stavu. A právě
když se díváme na dnešní extenzivní výrobu, na neuvěřitelné plýtvání, tak je jasné, že jako dobří správci se rozhodně nechováme. Proto je to objevení, nebo znovu objevení toho analytického pojmu metabolické trhliny a klíčové pro pochopení vztahu mezi ekonomickým systémem a klimatickou změnou. A vděčit můžeme za to právě pracím, jako jsou John Bellamy Foster, Jan Agnus, Martin Empson, mimochodem tady ta reklama. Některé eseje těch autorů najdete i v naší nové brožuře. A je na nejvýš aktuální přicházet s požadavky, která bych teda nazval politickými, a které mají s okamžitou platností zastavit tohle obrovské ničení těch systémů. Protože nejde jenom o globální oteplování nebo globální poruchy klimatu. Problém je, že planeta jako celek je systém obrovských systémů. A pokud se mezinárodní mezivládní panel o klimatických změnách shodne na tom, že když překročíme ten 1,5 stupně Celsia globálního oteplení, tak se dostáváme do fáze, kdy se některé cykly se rozběhnou systémy, které budou vytvářet mnohem větší klimatické poruchy, extrémnější zimy, tepla, hurikány. Tak to zároveň ale znamená, že na to jsou navázány další subsystémy, jejich reakci na to vlastně neumíme předpovědět a mohou zareagovat nějakým dalším způsobem. Jo, mluví se například o masivním rozšiřování pouští a polopouští. To může vést prostě k přesunu obrovských jako milionů lidí po planetě Zemi, protože ty oblasti jsou neobyvatelné. Konec konců už dneska, když se hovoří třeba o krizi v Sýrii, tak to není jenom válkou, ale je to taky tím, že řada z těch oblastí prostě přestala být obyvatelná, protože tam nic neroste a nic tam nevypěstujete. A je spousta dalších návazností, které díky té obrovské komplexitě planetárního ekosystému nedovedeme odhadnout. Že právě riskovat zvýšení teploty a riskovat ten klimatický chaos od toho 1,5 a více stupňů znamená zahrávat si se silami, které opravdu neumíme ovládnout. A může na ně přijít nějaká adaptace, ale bude pravděpodobně hrozně náročná. A rozhodně to nebude adaptace, kterou bychom si považovali za něco, co bychom měli usilovat a takhle se plácat po rameni a říkat, my to vždycky všechno zvládneme. Já bych se chtěl zeptat, víte, kdo je Mohamad Barkindo? Ví to někdo tady v sále? Mohamad Barkindo je generální tajemník OPECu, ropného kartelu. A Barkindo teď prohlásil, že Greta Thunbergová je, klimatické stávky jsou největším nepřítel ropného a fosilního průmyslu na světě a potenciálně hrozí to, že se jim podaří zlikvidovat tento průmysl. V tomhletom si myslím, že tváří v tvář tomu, že fosilní kapitalismus a fosilní korporace jsou jedny z nejmocnějších a nejbohatších korporací, které dneska existují. Že fosilní společnosti od 60. let jako cíleně usilují o to, aby se klimatická změna a negativní dopady vypouštění skleníkových plynů a podceňovaly a zpochybňovaly. Tak v Grétě, v klimatickém hnutí je naděje, že to i takhle mocné korporace můžeme porazit a že můžeme mít společnost, která bude založena na trvalé udržitelnosti, na tom, že se nebude plýtvat, ale že se bude organizovat výroba v souladu s lidskými potřebami, ale v souladu taky s potřebami přírody a dalšího udržování lidského života na planetě Zemi a tedy tomu, co Marx říkal, že budeme dobrými správci přírody a nebudeme ji dále likvidovat. Děkuji za pozornost.